Strana 36, slovní úloha 1c, přečteme si tuto slovní úlohu. Motocykl jede průměrnou rychlostí 60 km za hodinu. Za jak dlouho ujede motocykl 32 km, pokud pojede stejnou rychlostí? Tohle vypadá velice těžce. To je náročný. No tak já začnu něco vypisovat a uvidíme. Takže motocykl jede rychlostí 60 km za jednu hodinu. No a já mám zjistit 32 km. Co kdybych to vzal přes minuty? 60 km ujede za jednu hodinu a to je 60... A hele, už 60 minut, čili jeden kilometr, protože já chci potom zjistit 32 kilometrů, tak musí mít přes 1 kilometr. Jeden kilometr ujede 60, pokud budu počítat ty minuty, 60 km děleno 60, tak to je za jednu minutu, takže potom 32 kilometrů, to je 32, když jeden kilometr za minutu krát jedna, rovná se 32 minut. Takže těch 32 kilometrů ujede za 32 minut. To vypadalo velice těžce, ale jak jsem to převedl tady na ty minuty 60, 60, tak už to dává větší logiku. Je to správně? No je? Ano, stejnou rychlostí ujede motocykl 32 km za 32 minut, pokud jede rychlostí 60 km za hodinu. Hm? Ze začátku to vypadalo velice náročně a stačil jeden takovýhle fígl a slovní úloha je vyřešená. Tak doufejme, že si ten fígl budete pamatovat, a až tu slovní úlohu budete počítat sami, že si na ní vzpomenete.